No, tak bylo to hrozně vyrovnané utkání. Já si myslím, že jsme měli lepší první třetinu, kdy jsme docela tlačili a povedlo se nám dát gól a takový trošku šťastný, že vlastně taková jemná teč a vedli jsme 1-0, pak jsme vlastně ve druhé třetině jsme dali góly z přesilovek a si myslím, že trošku rozhodlo, ale jde vidět samozřejmě, že Třinec je hrozně těžký soupeř a ve třetí třetině sadil všechno na jednu kartu a naštěstí nás ještě podržel Machy, takže výborně. Přestože jsme vlastně těsně za polovinou soutěže, je tahle výhra důležitá, zejména protože jste dokázali odpovědět vlastně na porážku v Liberci jako několikrát v sezóně. Tak každá výhra je důležitá, samozřejmě Třinec těžký soupeř a my jsme rádi, že teďka samozřejmě přes ty Vánoce tam je těch zápasů hrozně moc a musíš furt bodovat, musíš furt vyhrávat nebo minimálně furt nějak vždycky někde vyzobat nějaký bod a my jsme rádi, že dneska to byly tři. No. Ty jsi dělal vlastně na začátku měsíce, pak jsi byl nemocný. Je to i pro tebe třeba lepší, že ty zápasy jsou teďka hodně rychle za sebou, takže se do toho vlastně nic dostaneš, než třeba jenom trénovat a čekat. No to nevím, včera po tréninku, když jsem byl vlastně po těch čtyřech dnech nemoci, já jsem vlezl poprvé na led, tak jsem se úplně necítil moc dobře, ale jsem rád, že jsem to dneska zvládnul a teďka zase trošku odpočinem, pak potrénujem a vletíme na Brno. Jak ty si užiješ vůbec Vánoce, co vás teďka čeká v těch nejvyšších dnech? Tak máme nějaký volno a těšíme se, no, tak já to budu trávit s mojí rodinou a už se těším. Malej už to začíná mít docela dost to vnímá a tak se těšíme. Doufám, že to bude všechno v pohodě, což si myslím, že tohle jsou určitě, ale nesmíme zapomenout, že samozřejmě nás potom čekají další zápasy, takže ono Vánoce je, teďka si užijeme. Myslím si, že každý je bude mít hezký, ale my na to pak musíme trošku rychleji zapomenout, protože už 25 máme trénink a 26 už jdeme na zápas. Se ještě zeptám, vlastně tvoji spoluhráči natočili vánoční video, mám se zeptat, jaké hodnotíš jejich výkon v tom videu a herecký výkon a pěvecký zemra? No já si myslím, že neskutečný, já si myslím, že to, že až bude teďka teda, nevím, jestli ho stihnou, protože nějaká řada zase jsou ty talenti v televizích, tak možná by to měli zkusit, no, ale nevím, jestli to ještě jde, no, jestli ještě nějaký casting nebo něco, ale tak třeba ten příští je tam nějak zkusíme nacpat.